Čistá hra Martina Procházky. Ano, úterní klasika na Radiožurnálu Sport po desáté začíná. Čistá hra Martin Procházka je na svém místě, má zapnutý mikrofon, tak mu popřejeme hezké dopoledne. Dobré dopoledne. Je tu taky Petr Tomášek. Krásný den. Mluvili jsme během zpráv o tetováních a vím, že Petr Tomášek není zase takovým fanouškem tetování. A Martin Procházka? Já taky ne. Taky ne? Tam nemám žádné na sobě. A ano, jsem, když to mají některé hezké ženy třeba na sobě nějaký malinký tetování nebo takový decentní, tak je to hezký, ale pak zase, když to je jako celý jako obrázek, tak to už jako není moje disciplína. Co hokejisti a tetování? Vím, že v takové kabině to může být docela populární téma. Ty jsi hrával v dobách, kdy už nebo ve kterých už hokejisté bývali po tetování? No tak asi to byly teprve začátky. Ale je pravda, že u hokejistů to není tak, si myslím, rozsáhlý jako třeba u fotbalistů, kteří jsou mnohem. No víš co, hokejista to tolik neprodá. No právě, totiž. Přesně tak, no. Takže je to, tam je to spíš prostě individuální u hokejistů, myslím, že když to někdo má rád, takže samozřejmě je to příznivec, ale fotbalisti si myslím, že to je totální image všech fotbalistů, takže jako tam to je u mě prodat. Ty jsi o kérce nikdy neuvažoval? Ne, já se bojím, i když mi berou krev, takže ještě si nechá píchat do sebe nějakou barvu. Jsme tu pro vás, zavolejte nám na číslo 221 552 222, můžete otevřít prakticky jakékoliv hokejové téma. Poslouchej Sport. Radiožurnál Sport. Před týdnem jsme v úvodu Čisté hry zmiňovali to, že tu máme nové kamery a že už si můžete prohlédnout Čistou hru také na YouTube. Jaký je výsledek? Reakce manželky Petra Tomáška, která konstatovala, že vypadám dost hrozně a byla dost kritická k mému vzezření. Ale to je proto, protože jsem tě moc vychválil. Aha, že měla příliš velká očekávání. Jaký jsi sekáč, lev salonu, no tak. A jo. Podívejte se alespoň na Martina Procházku. Ale to říkala, ale ten Prochy, ten je docela hezký. Tak to je, já jsem tady z profilu, jak je to dobrý. No, Martine, to je fešák, i ve svých letech. Někdo nám zavolal hned na úvod, tak začneme povídáním s jedním z našich posluchačů. Dobrý den. Dobrý den, zdravím vás, chlapi, ahoj. Povídejte. Mám takovou otázku jednu, nevím, jestli se na to už v minulosti někdo ptal nebo neptal. Zajímá mě účast vlastně našich hvězd v NHL na mistrovství světa v Praze. Například třeba Davida Pastrňáka, který se asi nejspíš nevím, jestli dostaví nebo nedostaví, jakož postoj asi bude hrát playoff. Mm-hmm. Tak se chci zeptat, jestli je nějaká možnost, nebo vlastně jakoby kdo řeší vlastně ty termíny, jakoby, jestli je nějaká možnost třeba NHL nějak posunout, aby vlastně jakoby ty hráči se tam vlastně jakoby dostali, protože přijde mi škoda, když vlastně prostě město říct, že tady je vlastně jakoby špička toho všeho a vlastně ty top hráči vlastně z NHL se tam jako vůbec nedostanou, že pak vlastně se ani nemůže porovnat, který ten vlastně tým na světě je nejlepší. Ano, rozumíme vám a u tohoto tématu se taky můžeme chviličku zdržet. Děkujeme, že jste zavolal. Tak když to vezmeme po pořádku, pokud jde o Davida Pastrňáka, to můžeme jenom spekulovat, jde o to, jak daleko se Bruins se dostanou ve vyřazovacích bojích, jde o to, jaký by v případě neúspěchu Bostonu byl zdravotní stav Davida Pastrňáka, ale co ten termín? Já mám takový pocit, že vedení hokejové NHL se asi nebude přizpůsobovat té Mezinárodní hokejové federaci. Určitě ne. A já to teďka možná řeknu možná trošku ošklivě, ale pro mistrovství světa, pro NHL a pro fanoušky NHL je absolutně nezajímavý. Takže hráči, kteří hrajou o Stanley Cup, je to pro ně mnohem víc důležitější. Pro ty organizace, pro všechny. A je to jenom v případě, že ty hráči vypadnou nebo se nedostanou play-off, tak tam vlastně potom jedou ty hráči na mistrovství světa. Takže je to samozřejmě smůla i pro naše hráče nebo evropské hráče, protože samozřejmě NHL je nastavená takhle, ale jak říkám, Stanley Cup je Stanley Cup a mistrovství světa. Možná to pan posluchač myslel obráceně, jestli by se třeba Mezinárodní hoková federace neměla přizpůsobit NHL, ale to by byla šíleně dlouhá pauza. K tomu vlastně došlo, protože ještě když hrával Martin, tak začínaly ty šampionáty na konci dubna a teď už začínají skoro v polovině května, takže tam od 14 dní se to posunulo, ale aspoň takhle. Takže dřív z prvního kola, co vypadli,
tak už jezdili do rozjetýho turnaje a teď v klidu stíhají ještě pár dní před turnajem. Já si myslím, že by to nebylo dobře, protože přece jenom v Evropě ty soutěže skončily už mnohem dřív a čekat další měsíc na to, než začne zase mistrovství světa. Teďka už Petr zmiňoval 14 dní, ještě to do další 14 dní posunout. Já myslím, že to by byl nesmysl a ani by to nemělo takovou podle mě hrát v červnu, hrát mistrovství světa. Nevím. Navíc, jestli se nepletu, generální manažeři klubu NHL nevidí úplně rádi své hráče na světových šampionátech, ne? No, tak zase konkrétně, když ti vezmu z toho klubu, tak asi toho generálního manažera to mrzí a na druhou stranu zase podle mě třeba na Spojených státech je vidět, jak moc větší důraz se na ten šampionát kladou, protože taky ještě když hrál Martin, tak někdy hráli i skupinu o záchranu vlastně třeba, protože jim to bylo fakt jedno a teď už x let posílají ty vycházející hvězdy, navazuje to na ty dvacítky vlastně, takže tihleti mladí hráči tam pak ohrávají a letos, když to bude zase v Praze, tak už jsem zaslechl, že možná Pittsburgh třeba teď dělá maximum pro to, aby šel do playoff, ale kdyby se nedostal, tak možná třeba i Sidney Crosby by zase o tom uvažoval, že by zase přijal. No. Takže ta Praha je prostě lákavá, no ale celkem je to prostě alchymie. No. Tak ty jsi byl u té zlaté éry a taky jste vlastně měli štěstí, že jste hráli všichni v klubech, které třeba nepostupovaly nikam. No. Tak já určitě, že jo. Já jsem tam byl chvilku, takže já jsem měl tu výhodu. Já jsem, jak jsem to říkal, vždycky říkám to, že jsem měl štěstí, prostě neměl jsem štěstí v finále, ale měl jsem štěstí být v Evropě a hrál jsem 8 za sebou mistrovství světa, takže jsem toho využil a jsem rád za to. Chceme vcelku logicky mluvit o Michalu Řepíkovi, ale tak můžeme to spojit s tímto tématem. Na úvod, měl by Michal Řepík být na světovém šampionátu v nominaci trenéra Rulíka? No, je to, tohle je teďka těžká otázka. Každopádně nebudu... Já vím, nebudu, to můžu nebudu další. Já vím, další, jasně, ale to, že to je kvalitní hokejista, jasný, ale já jsem dneska zaznamenal samozřejmě i teďka už takovýto téma Radim Rulík versus hráči finalisti. Mm-hmm. A že tam je obrovské dilema vzít hráče z finalistů, což teda v případě, kdyby to bylo, kdyby to dopadlo dneska, že Sparta postupí, to bude Sparta Pardubice. A samozřejmě Michal Řepík ze Sparty, takže teď už se vlastně mluví o tom, jestli vůbec tyhle ti hráči, který budou hrát v finále, jestli vůbec by byli platní pro národní tým. A já jsem se na tou myšlenku, jakoby vůbec jsem se tím začal zamýšlet. Mně přijde, že jestli mám nejlepší hráče v extralize, tak by měli být na mistrovství světa. Já nevidím tam žádný důvod, jestli jsou psychicky nebo fyzicky odrovnaní. A ty narážíš na to, že Radim Rulík spochybnil případný přínos finalistů? No ono se to rozbírá každou sezónu, že jo? Protože s tím začali samozřejmě zase Evropani, začali s tím myslím, že Švédové, kteří skoro pravidelně neberou finalisty z jejich soutěže. S ohledem na nějakou únavu? S ohledem na únavu a na, jak se říká, vyčerpanost ve smyslu i emocí a psychických sil, že všechno vkládají do té klubové soutěže, no ale jako potom... Já jsem si říkal, jako když tam máte pořád ty nejlepší hráče, no tak jako zase, kdo tam teda pojede hrát? Někdo je v laufu, tak proč toho laufu nevyužít? No právě, no. Třeba si teď trenér Rulík řekne, no vždyť Michal Řepík si odpočine, 2 zápasy vynechá. No, tak jasně, no, ale jo, ta nominace je samozřejmě hodně těžká, že jo, už jsi zmiňoval, těch hráčů je 50 minimálně na to, kdo by mohl jet, bude záležet podle toho, jak samozřejmě byl na tom zdravotně, jak na tom byl fyzicky, jak se rozhodnou, jestli opravdu bude většina hráčů ze zámoří, nebo tady některý kluci z Evropy určitě, ale zase naší extraligy, já jsem na to sám zvědavý a jsem zvědavý na další reakce Radima Rulíka. No. Tak Petr Tomášek nám teď vysvětlí, proč si Michal Řepík odpočine. Nebo spíš to připomene, já myslím, že to asi každý hokejový fanoušek zaznamenal. No, vybrali jsme to i jako náš videomoment na webu iRozhlas.cz, jste to mohli vidět od včerejšího dopoledne, jak v nedělním čtvrtém semifinále Spartan Michal Řepík za stavu 1-3 z pohledu Sparty v Třinci. Sparta už hrál bez brankáře a Třinečtí ujížděli ve 2-1 na prázdnou branku, tak Michal Řepík tam chtěl takovou sekirkou rozhodit Patrika Rehorčáka. Asi mu to trochu ujelo a trefil ho do žeber, takže okamžitě dostal 5 minut plus do konce zápasu a nakonec ještě od disciplinárky další 2 zápasy navrch. Tak jak jsi to viděl, Martina? Petře, já to slovo sekirka bych to trošku pozdělil na totální sekera. Jako. To byla sekera, jako, teď nemůžu říct to slovo. To bylo, já jsem ten moment sledoval několikrát a hlavně jsem si všiml momentu předtím, než to vzniklo tady to, protože Michal Řepík byl faulován v obraném pásmu Třince. Rozhodčí u toho kousek byl u toho a on si stěžoval právě, že neodpískal na něho faul. Tady si myslím, že vznikl ten problém, tady vznikla ta frustrace, jak se říká.
A on potom, jak nabral tu rychlost a vracel se, tak viděl, že už vlastně se s ním nedá nic dělat. No, já, úmysl jasný? Úmysl, no takhle, úmysl nebyl určitě jako takhle to trefit, jako. Tam byl úmysl trefit do těch kalhot. Myslím si, že to by nebylo až taková bolest, byla by tam sekera, ale nic by se z toho nedělo. Tím, že se Hrehorčák takhle natáhl a na ty ruce vlastně dal dopředu, tak uvolnil tu část, vlastně, kde jsou ty žebra, kde to není krytý, no a tam ta sekera byla naprosto jasná a já jsem se díval na úhel čepele Michala Řepíka, tak to opravdu bylo, když vezmete obrovskou sekeru a jdete na sekat strom, takže vzal jí klasicky a chtěl useknout ten, no, takže ho trefil výborně, muselo to hrozně bolet, protože tam pak nemáte krytý místo. No taky pak následně, že jo, ta bitka, všechno to se tomu smetlo, no za mě jednoznačný faul, bylo to tak, jak to je, dva zápasy, stopka. A jak to, že nejste krytí na žebrech, když někdo tečoval před bránou a různě se tam točí, tak hrozně riskuje, že? No není tam, je tam samozřejmě tam to místo, kde máte jakoby to brnění, jak se říká, ze předu, ze zadu, no a tady ta část, co je spojená, tak tam vlastně jako není, že jo, žádná výstelka, nic, takže... Proto je to hokej tvrdá hra, no, takže, no, ale když to takhle je nefér, tak samozřejmě to je jednoznačný za mě naprosto v pořádku. Já jsem se sám divil tomu, že Michal Řepík měl takovou reakci, protože ho znám, je to kluk, který nemá takovýhle zkraty, je naprosto v pořádku, i když kolikrát jako vidíte, že jde do tvrdých soubojů, takhle tohle to nikdy ještě snad neudělal, takže za mě prostě to bylo klasický zkrat. A bylo vidět, že tam toho měl dost už v tom zápase. A co jsi říkal na to, že pak nezůstal na ledě? Protože asi mu muselo být jasné, no, co bude následovat. Samozřejmě, no, Daniel, že někdo tam hledal, no, tak je to špatný, jo, pro toho jako hráče i pro ten samozřejmě tým, protože soupeř si toho je vědom, že utek, jak se říká, na stříhačku, nebyl první, nebyl ani poslední. Ale tak možná prostě... Michal Řepík jako ten klíčový hráč necítí potřebu se účastnit nějakých červátek a možná si taky řekne, no vždyť na to tu máme jiné. Jasný, no. Ale chápu, kdo to může vnímat tak, že se k tomu nepostavil čelem. Tak a přesně takhle to je, takhle to řeknu. Takže ono to je, takže většinou, když finál někdo prostě takhle něco takového provede, takhle totální zkrat, tak většinou to ještě potom, jako, jak se říká, rozdá se to, i když dostane na ložíno, tak ví, že proč to je. Ale tady v tom určitě to tak nebylo, no, protože je to takový efekt. No. Zazvonil nám telefon, dobrý den. Dobrý den, počas se u telefony Novákivo ze Stochova, já vás zdravím. My zdravíme do Stochova. Ano, speciálně Petra Tomáška zdravím, ano, perfektní. Vy máte nějaký speciální vztah, vy dva? No, my se tak trošku známe, ale prostě Petr Tomášek je skvělý komentátor. Prostě, ano, prostě jsme se jednou potkali v metru, on už to říkal, říkal já taky, že se jednou potkali. Ale viděl jsem jenom já pana posluchače, on mě neviděl. Ano, já jsem ho neviděl, páč, já jsem nevědomý, ale já jsem zase Petra Tomáška slyšel, no prostě, a Petr Tomášek jako je můj oblíbený. Jo, tak přestaňme vychvalovat Petra Tomáška, on by pak ano, taky mohl mít nos až příliš vysoko. Ano, ještě mám rád hodně, teda abych nevychoval jenom Martina Minu a Honzu Pirušku. Ano, my jim to vyřídíme. Ano, tak... ano vím, ale teďka skutečně už k nějakým hokejovým dotazům dva bych měl. Za prvé, protože bude mistrovství světa v podstatě taky domácí pro Slovensko, co víme o tvorbě slovenské reprezentace. Moc se o tom v Čechách nemluví, ale Slováci taky to vaše vysílání teda poslouchají, takže se kterými hvězdy třeba by bylo možné počítat, nebo co se ví z zákulisí slovenské reprezentace, jak to bude a kteří hráči třeba by přijeli z Ameriky, když už jste v úvodu byli v tom NHL. A pak bych se ještě zeptal, kdyby Martin Procházka okomentoval lehce, jak to vypadá letos, protože výsledky zatím nic úplně moc. Samozřejmě se hrálo s Amerikou, s Kanadou výsledky nebo průběh ženského světového šampionátu v hokeji. Jak to letos vidí s našimi hráčkami. Výborně. Děkuju. My děkujeme vám. Den. Mějte ano, se fajn. Naschledanou. Naslyšenou. Tak. Tak jak začne začneme? Těmi ženami. Mají přednost. Dobře. Zapnul jsi se už nějaký zápas? Ne úplně celý, ale zahlídl jsem samozřejmě některé záběry, zahlídl jsem rozhovory s hráčkama. Samozřejmě vím výsledky, že prohráli s Amerikou 6-0 a s Kanadou 5-0, kde nevstřelili ani jednu branku. Povedlo se jim první utkání s Finkama vyhrát 4-0. Teď měli ty dva těžké zápasy, každopádně už mají postup jasný do čtvrtfinále a dneska, myslím, že nevím, jestli dneska hrajou se Švýcarskem, který ho dvakrát v přípravě porazili se Švýcarkama a
Bylo by dobrý asi, kdyby to utkání vyhráli, kdyby se také trošku rozstříleli, protože přece jenom potom do toho utkání, který pak už bude rozhodovat, tak je potřeba také trošku mít sebevědomí, jistotu. Není čas moc si nic podle mě zkoušet, ale aby se dostali dobré pohody, takže za mě důležitý, nebo ne důležitý, ale dobrý by bylo vyhrát a dostat se do pohody. No a co říkáš na to, jaký tam je propast za těmi zámořskými velmocemi, protože Češky obhajují bronz, ale tam jim to nastavilo zrcadlo asi. Určitě, není to nic novýho, já si myslím, že pořád Kanada a Amerika jsou týmy, které tam že mají teďka tu novou jejich ženskou NHL soutěž, takže tam jsou nejlepší hráčky, dá se říct, celého světa, je to zase obdoba celý NHL, takže asi není se čemu divit. Dlouhodobě to ukazují vždycky v finále Kanada a Amerika, když je... Což je asi myslím, že pravidelně nevím, jak už pokolikátý, ale vždycky je to výborný hokej, už jakoby parádní atmosféra, všechno krásný výkony těch hráček. A no, je to tam propasno, tak jako ono zase klobouk dolů před našimi holkama, když třikrát nebo dvakrát po sobě udělali bronz, takže dobrá věc. Ještě taky tedy ke slovenskému hokeji. Přiznám se, že ho nemám dokonale zmapovaný, ale mám tu před sebou třeba titulek na serveru iDnes.cz. Slováci z Ruska na mistrovství světa. Lantoši se obává neúnosného tlaku a říká, raději zůstanu doma. Já jsem zaznamenal to samý právě od Lantošiho, mladoboslavského hráče, který přímo napsal, že pokud pojedou hráči z KHL, takže on se neúčastní mistrovství světa v Praze. Nebo v respektive v Ostravě, takže je to tak, já si myslím, že Slováci mají svoje rozhodování, oni se pravděpodobně rozhodnou pro hráče z KHL, sám jsem na to zvědavý, jaká vůbec, jakoby, jak na to budou reagovat vůbec fanoušci a jaká celá ta atmosféra bude. Už teď je tam tlak od novinářů, no, jasný, se tak nerozhodli, takže jasný. Teď nějakom tom startu přípravného kempu generální manažer Miroslav Šatan raději nepřišel mezi novináře, protože on ještě se nerozhodl, jestli půjde touhle cestou, ale asi by chtěl a teď podle mě čeká na tu odezvu té veřejnosti a pak možná to rozhodnutí upraví. No, každopádně teďka tam jo, nové volby o prezidenta na Slovensku, víme, jak to tam je nasměrovaný, takže ono to bude záležet podle mě taky úplně kde jinde, jak to se to rozhodne, než si myslím na hokejovém svazu. A já nechci se pouštět do žádných velkých věcí. Vrátíme se k Michalu Řepíkovi. Souhlasíš s dvouzápasovým trestem? Souhlasím, já jsem, když jsem na to byl vlastně včera na to dotázán, tak jsem říkal, že ten trest by tam měl být minimálně 2-3 zápasy, takže dvouzápasový trest za mě. Ta sekera tam byla jednoznačná, bylo to 5+ do konce utkání a hlavně bylo tam zranění, takže já si myslím, že prostě tady není o čem spekulovat a 2 zápasy v pořádku. Může to být takový ten game changer teď třeba pro ten následující duel, protože Řepík Spartě bude chybět a ta otázka se nabízí, jak moc jí bude chybět? No tak takže paní Bech by hodně, že jo, rozhodil celý ten jejich útok, že jo, se Sobotkou a s Formanem a neříkám, že Sparta nemá hráče na doplnění, ale pořád je to Michal Řepík, je to kapitán týmu a určitě jim bude chybět, takže velký zkrat, který asi ani on sám nedomyslel v té chvíli, že by k tomu nemohlo dojít. Já myslím, že Sparta vlastně nedlouho po skončení toho utkání tweetovala nebo zkrátka umístila nějaké video na sociální sítě a Michal Řepík tam tu situaci popisoval, říkal, že v tom nebyl zlý úmysl a taky říkal, že se pídil po telefonním kontaktu na Hrehorčáka, protože se mu chtěl omluvit. To je standard v extralize? Já myslím, že poslední dobou to je taková věc, že hráči, když takhle někoho, jak se říká, nechtěně zraní, nebo prostě dojde nějaký souboj, kde, že Oskar Flynn, Michal Moravčík, myslím, že tam taky došlo ke kontaktu, nebyl to jediný případ a v předešlých letech to taky tak bylo, takže pokud Michal Řepík má jasno, že to nechtěl udělat, že má to, tak proč ne, je to v pořádku, jako zase je to určitě dobrá věc a dobré gesto. Taky ti někdy někdo takhle volal? Martine, promiň, já jsem nechtěl, ono to prostě vyplynulo z té hry. Já jsem ti nechtěl chytit ten blafák, ale... Ne, ale my jsme si nevolali takhle. Já si, že to je poslední dobou nějaký takový trend, že ti hráči posledních, já neřeknu 10 let, 5 let, že to takhle jako dělají, že když se něco stane, tak opravdu ta omluva je v pořádku. Kdo si určitě volat nebude ani po té sérii, to bude Spartan Filip Chlapík s třineckým Markem Daněm. Ty se právě poprali hned po tom Řepíkově zákroku a bylo vidět, Daniel, že jo, provokatér, dost často i herec. Jo, já jsem včera slyšel poslední reportáž Davida Procházky a tam se Chlapík tedy dost kriticky vyjadřoval na adresu Daně. Bylo i vidět, že do poslední chvíle se ten Daniel prát nechtěl, protože on to prostě v sobě úplně nemá, podle mě, jenom končí těma provokacemi. A najednou bylo vidět, že Chlapík mu něco řekl, a šel do toho a pak v té reportáži to bylo vysvětlené, že tam bylo něco o Daňově otci, Josefovi, bývalému taky oceláři, bývalému hokejistovi, takže to je zajímavé, že si nesou něco, že proti sobě hrávali na farmě v AHL. No
ale už zároveň, let si to zároveň, nesou a v tom ten táta zainteresoval. Zároveň ale Daňo, on na to taky reagoval a říkal něco ve smyslu, no tak my jsme tehdy Češi, Slováci byli docela velcí kamarádi už v zámoří, hodně jsme spolu pekli, ale možná, že v jeho případě je tam vůči mě něco osobního. Jo, tak já myslím, že to je playoff. No. Určitě si nebude volat ani Michal Kemplín a Tomáš Kondrátek, takže myslím, a to loni spolu hráli, že myslím, že to je dvojici, takže je to playoff, ale to skončí a nevím, jestli úplně třeba Filip Chlapík za ním, jestli další za dvě sezóny se nebudou normálně bavit. A za kým jde ten Michal Řepík, když chce tedy číslo na Hrehorčáka? To zaklepe na dveře třinecké kabiny a řekne, kluci, pošlete mi někdo kontakt. Řekne tiskovému, tam to sežene. No. Přes tiskového zase. Ty jsi uměl, Martine, ze sebe dostat nějaký ten vztah nebo nějaké sympatie ke svým bývalým spoluhráčům ve vyřazovacích bojích? Dostat, jakoby... Myslíš, jako, že když jsem... Já bych jsem s tím měl asi problém, jako, kdybych se teď postavil na hřišti proti Petru Tomáškovi, tak bych ho asi neuměl přimáčknout na mantinel. Protože bych ti ujel. Ne, ty hráči samozřejmě mají tam, že jo, někdo ti vyhovuje líp, někdo ti vyhovuje hůř a v tom zápase nebo v těch sériích se to pak samozřejmě hrotí, jeden zápas za druhým, ty emoce tam vstoupají a zase od toho jsou hráči, aby se od toho trošku odprostili. No. Nemůže, protože za mě podle mě potom hokej, když chceš hrát a máš hlavu zanešenou tím, že se chceš někomu pomstit nebo chceš někomu se, já nevím, vyloženě dostat pod kůži, tak nehraješ to, co umíš. A to je vždycky jenom v něčem těch závěrech zápasu. Já myslím, že to utkání dneska začne úplně jinak a bude to za mě to bude úplně jiný utkání, a protože Sparta si je vědomá, že třeba díky tady těm emocím a tomu všemu by to mohli projet. Že jo? Takže na druhou stranu i Třinec. Takže já myslím, že to, nebo to je můj názor, já myslím, že to utkání bude hokejový, ale třeba to bude zase bitka. Mě baví každý rok, jak prostě hokej, hra tvrdáků, tvrdý sport. No a vždycky to playoff začne a je to prostě telenovela. Když to vidíte v médiích, furt se jenom řeší, ten by měl dostat víc a zase půlka republiky, ne, ten by měl dostat míň, to není na trest a všichni spílají Viktoru Ujčíkovi, šéfovi disciplinárky, ale ten to fakt to má těžký. Někdo nám zavolal, ale kdo pak to je? Dobrý den, pánové, studiu vás zdravím. My zdravíme pánu vás. Otázku, je perfektní odborník na hokej a mám na něj otázku pro zajímavost. Kterýho brankáře by postavil z naší energie do národní mužstva, kdyby náhodou nepřijeli z Kanady. Oni samozřejmě přijeli z Kanady, no ale kdo by tady postavil z naší brankářů považuje za jedničku v extralize. Výborně, děkujeme. No, tak těch gulmanů tady samozřejmě máme spousty. Teďka tam je v případě Dominik Frodl třeba z Karlových Varů, ale to si nemyslím, že byla úplná jednička. Každopádně Roman Will se asi celý vypadá dobře. Já jsem že tady z těch asi brankářů. Spartan Kovář? Spartan Kovář má samozřejmě velké zkušenosti, je to, ale já myslím, že... No, mluví tady... se o tom, že letos dají trenéři asi spíš šanci těm brankářům jo, ze zámoří. Já jsem zaregistroval, že i Petr Nedvěd teďka někde, že generální manažer národního týmu řekl, že by v podstatě se rýsuje i celá trojka NHL hráčů, brankářů, takže já si myslím, že bude a asi nemá moc cenu tady spekulovat tím, jestli by někdo jel z extraligy. Ještě rychle na závěr před zprávami máme nějakou minutku. Myslíš si, že třinečtí trenéři teď v šatně před zápasem řeknou něco ve smyslu, podívejte se, co s námi udělali České Budějovice, jak nám to zkomplikovali, bylo to 0-3 na zápasy a nakonec se rozhodovalo v sedmém utkání. Vzpomeňte si na to a my jsme schopni něco takového taky dokázat. Jako motivační projekt to můžou říct, samozřejmě, protože viděli, že i motor to prostě byl schopen ukázat. Já jsem tam mluvil o tom pátém utkání, že tam bylo podcenění ze strany Třince. Že tam přece to podcenili, že to bylo vidět, že i oni sami říkali, že to nebyl výkon takový, jaký má být. Na druhou stranu Sparta si je toho moc dobře vědomá, jakou sílu Třinec má a může to být jako prvek motivační, ano, ale já myslím, že tam budou úplně jiný slova, aby se drželi té své taktiky a těch svých emocí, aby je vypustili ty emoce, protože to by je mohlo stát to utkání. Budeme pokračovat po 10:30 a budeme pokračovat s jedním z našich posluchačů. Hezké dopoledne. Dobrý den, já vás zdravím, pánové, tady je Roman z Třebíče. Já vás chci prvně pochválit, že se to opravdu hodně dobře poslouchá, ten váš pořad. Děkujeme. Chválím je to. A chtěl jsem zeptat Martina. Martine, co si myslíte o Zlínu? Myslíte si, že je ještě schopen obrátit sérii se Vsetinem? A co říkáte na to, že co tam vlastně dělají špatně? Proč vlastně už druhou sezónu jako město s takovou hokejovou i sportovní tradicí se plácá ve druhé lize a nemůžou se tak nějak pořád
tak nějak dostat do té extraligy. Takže co si myslíte, že tam dělají špatně a proč to takhle je? A jinak ještě jednou díky za váš pořad. My děkujeme vám, děkujeme za vaše otázky, protože jsme chtěli naťuknout tu finálovou sérii první ligy. Tak Martine, co je špatně ve Zlíně? Byť tedy stále ještě může být lépe, protože Zlín stále ještě bojuje o účast v baráži, jenom pro mě rychle tedy připomenu to, že to dnešní páté finále začne v 18 hodin na Lapači. Takhle, co je špatně ve Zlíně? Loni Zlín hrál baráž s Kladnem. Letos je znova ve finále s Vsetínem, jako byli loni. Takže zase jako úplně z mýho pohledu tam zase úplně nic tak špatného není. Vlastně, ale zlínský fanoušek ale mohl chápu, říct, chápu, já chápu, jsem zvyklý na extraligu. Chápu myšlenku, ano. Proč nejsou v extralize? No tak zaprvé budou muset, když postoupí teďka přes Vsetín, budou muset znova porazit Kladno, což se jim v loňské sezóně nepovedlo vůbec, prohráli 4-0 na zápasy, ale je to díky tomu, že je to hrozně těžká cesta pro tady ty týmy se dostat vůbec přes tady tu baráž, protože jak jsme se to už zmiňovali několikrát, 41 zápasů má Kladno volno, naopak v šance Liga playoff, který když se hraje na 7 zápasů, tak jsou totálně unavený, vyšťavený, nemají sílu a nejsou schopni přes toho soupeře přejít potom, jakoby, takže je to těžký pro ně. A co dělají špatně, no za mě, no jsou dvakrát ve finále, no tak zase tak nic špatného nedělají, no. A najednou udělat tým... Ty seš moc měkký, Martin. Nejsem. Udělat tým, který, jakoby nakoupit tým pro playoff a udělat tým pro extraligu, si myslím, že není tak jednoduchý. Mají Petra Holíka, který ještě před pár, třeba před 15 měsíci ještě hrál za reprezentaci a je tam úplně marný teď v tom playoff a proč se tam ve Zlíně... Samozřejmě mám to daleko tady odsud z Čech, ale podle mě tam smrdí hlava ryba od hlavy a je tam prostě chaotické vedení, město do toho neustále mluví a prostě je to špatně a je to několik let už, ještě než se stoupili, tak několik let to stálo za starou belu a směřovalo to tam, kde to je. No. Já s tou souhlasím, to, že tam samozřejmě do toho, jak se říká, klafá spousta lidí, který tomu nerozumějí, to je v pořádku, to já vím, to všichni víme, že tam jako něco takového nefunguje. Spousta bývalých hráčů, ať to byl Petr Čánek, ať to byli další, chtěli k tomu klubu se dostat blíž, bohužel nedostali se nebo nebyli vpuštěni do toho, nebo prostě nedostali tu příležitost, možná, že by to bylo mnohem čistší, ale Petr Holík, no, já když jsem ho viděl, jak hrál už potom v Brně a teď nechci nic říkat nic proti Petrovi Holíkovi, ale ono hrát na jednou šancelize, kde je spousta kluků, který mají výborný pohyb, výborné bruslení a víme, že Petr Holík je výborný nahrávač, ale musí na to mít čas a myslím si, že v šancelize taky na to není spousta času, takže proto se neprosazuje, ono to není nic jednoduchýho hrát šancelize, já myslím, že spousta hráčů se chtěli by se divila, jak vypadá šanceliga. Někdo další se chce prosadit v čisté hře Martina Procházky, tak máte slovo. Dobrý den, zdravím vás, tady Aleš Procházka a zdravím bývalého elitního útočníka Vsetína, jmenovce. Dva Procházkové ve vysílání. Jako fanda Přerova, jako soupeře Zlína i Vsetína v šancelize a jako fanda i obou týmů, ať se jim daří, ať prostě, a to bych to teda přál a doufám, že dneska zbůrají Lapač a vyhraje Vsetín, tak bych se chtěl zeptat, Martina, co říká na to, že ta asociace profesionálních klubů si prosadila to, že ten mančaft, který má hrát tu baráž, musí splňovat vlastně extraligové parametry i ve smyslu toho stadionu, znamená mantinely a plexy. To znamená, že vlastně Vsetín, když to řeknu jednoduše, dnes, když vyhraje, tak nemůže hrát baráž doma a mluvil jsem s kámošem, který je jako fandí Vsetínu a přejem si, po každém zápase se hecujem a říkal, že ve hře je buď Poruba nebo Třinec, což je prostě strašný, když si představím, že prostě jsem jako vrchol všeho. Připomíná mi to, jako by si prostě někdo odsouhlasil, že biatlon, v finále biatlonu se nepojede někde v Kanadě nebo Americe, kde jsou skoro přírodní tribuny a že se prostě bude muset splnit nějaký areál, jo, přijde mi to, že to je jedna hra a myslím si, že tenhle, to já tomu říkám zločinný spiknutí extraliga, jo, myslím si, že to je k neprospěchu, je to prostě normálně, jako ničí to prostě sportovní soutěž a já chápu, že ten Vsetín teďka hrozně jim to přeju, protože já zrovna nejsem nějaký velký uctívač té jejich jakoby série, kterou dokázali tehdy 90. letech, bylo to úžasný, ale všichni víme, že prostě to byla určitá etapa společný jako života, že to se nikdy opakovat nebude, ale teď je mi sympatický, že se fakt vyhrábali z toho kraje, pak hráli chvilku druhou, pak hráli s náma několik let tady a přeju jim normálně sportovní štěstí a prostě myslím si, že i třeba ten fotbal je v tomhle mnohem svobodnější, že poslední padá a pak jsou tam nějaký baráže. Rádi jsme si, Aleši, vyslechli váš názor a Martin se k tomu vyjádří.
No, Vsetín, to, my se tady o tom bavili s Petrem, že ty mantinely, že to je velký problém. Je to... Asi takhle. Takhle, můžu se já vyjádřit? Děkuju. Já chápu to, že když někdo chce hrát extraligu a má hrát baráž, že prostě má mít extraligové podmínky. Ale spíš mě zaráží to, že Vsetín nemá ideální mantinely. Vždyť to je vlastně... Já jsem úplně proti tomhle všemu, když... Zarážející. Oni když postoupí, tak se seženou, ale proč by je teď měli mít, když na první ligu je nepotřebujou? Tu vyhrajou, jsou tam nejlepší, tak proč by najednou měli schánět nějaký nový stadion, dobře, nový mantinely? Tak jinak. Seš ve vedení Vsetínského klubu, víš, že máš ty nejvyšší ambice a že tu baráž chceš hrát. A víš, no, že pokud tu baráž budeš hrát, tak potřebuješ takové mantinely, které ti tu baráž dovolí hrát na tom tvém domácím stadionu. Stojí, já vůbec netuším, 2 miliony, kolik můžou 3 miliony, stát tohle mantinely. Před sezonou radši ty 2 miliony dám do nejlepšího hráče, který mi na pomůže to vyhrát. Stejně mi to nezajistí, že tu baráž budu hrát. Ale ty mantinely, co mám, mi stačí na tu soutěž, co hraju. Jasně, vždyť víš, že já potřebuji vnést nějaký spor do té debaty. Jde vlastně třeba jenom o 2 zápasy, který dost možná ještě stejně prohraješ, protože hraješ proti extraligovému odpočatému favoritovi. Mm-hmm. A ty kvůli tomu máš do toho investovat a pak super, budeš hrát zase šance ligu dalších 5 let v krásných mantinelech, utopíš tam peníze jenom. To není logické vůbec. A něco jsme s Petrem bavili. Já bych byl pro, aby asi ta výjimka tam prostě byla, jak říkáš, na ty 2 zápasy, možná na 3. Protože Kladno B začíná doma, takže ten rozdíl by se hrál na Kladně. A pak je jasný, že pokud by se jí postoupil, tak musím splňovat ty pravidla, jak říkáš, musím mít nový mantinely. Takže pak to má to logiku, ale teďka vlastně vzít celou snahu celé sezóny, vzít jakoby vlastně jak těm hráčům, tak těm fanouškům všem, vzít jenom díky tomu, že tam prostě nejsou až tak měkký mantinely jako jinde. Myslím, že teda je to jak... No totální bizár. Že tam jsou moc tvrdé mantinely, já jsem se právě chtěl jasně, zeptat. No jasně, nejsou tam takový ty odměčený, který se úplně hýbe, že když tam dáte tělo, tak se hýbe půl stadionu. A tady to tak není, no. Takže... No tak víš, jak to je, Jaromír Jágr by prostě narážel do příliš tvrdého, tuhého mantinelu. Ne, no, pan Pochustukaš to řekl dobře, no, že prostě ta extraliga je uzavřená, no, tak je to těžký pro ty kluby se dostat. Je to prostě poslední záchranná brzda ještě navíc po všech těch brzdách, aby se náhodou nějaký kapřík nevypadl z té extraligové vody, no. A je nějaká šance na změnu v příštích letech? Nevím, jestli v příštích letech, ale teď se ví, že prostě vedení extraligy se rozhodlo, že žádnou výjimku neudálí. Takže nevím, jak to se tím bude chtít řešit. No, no, se rád, přijde na tu výhodu domácího prostředí. Takže Vsetín by tedy případně ta barážová utkání odehrál třeba v Třinci, jak zmiňoval pan posluchač. Třinec, Brno se nabízí, já nevím, no, co je pro něj dál. Zlín. Zlín každopádně určitě ne. No, je to vlastně strašná škoda, protože chápu, že teď znovu ve Vsetíně panuje určitě skvělá euforie, atmosféra, samozřejmě. Je tam velká hokejová euforie a najednou ty vlastně úplně, přijdeš o tu výhodu domácího. To je úplně nedůstojné. Ta liga přece chce mít co nejlepší, no extraliga chce mít co nejlepší produkt a pak nabídne barážové zápasy někde 200 km od Vsetína před 500 diváky, kdy to není, nedává to vůbec smysl. Krom toho jenom, že prostě chtějí si tam kapři nevypustit rybníka, chtějí prostě jeho maximum pro to, aby nikdy nesestoupil z extraligy nikdo. A ty tušíš, Martine, kolik můžou stát nové mantinely přibližně? Přiznám se, že opravdu nevím, tady to nemám, tady to jsem se nikde ani potom nepídil a... Nemám tušení, jak po částku to může stát. Telefon nám zazvonil, co zazní tentokrát, hezký den. Pane, tady ještě jednou, Roman, já jsem bych chtěl ještě navázat tady na tu debatu ohledně toho Vsetína a Zlína. No, prosím vás, je pravda, že to se vlastně říká v kuloárech a co vlastně tak koluje, že se dělá všechno pro to vlastně i vedení českého hokeje, aby se do ty aby tu baráž to Kladno vyhrálo, je to vlastně i Kiki Jágrovi a... A to prostě takový zjistí mezi hokejovými rodině, že to takhle prostě je. Že se dělá všechno pro to, aby to Kladno postoupilo, protože je odpočatý zase, že jo, a zase to bude to samé jako loni. Takže ještě jednou díky. Mm-hmm. No podle mě nejde konkrétně o Kladno, jde prostě konkrétně o to, aby 14. tým extraligy nesestoupil, tak to je prostě nastavené, ta baráž. No ale zase to nemůžeš prostě postavit do té roviny, že je extraliga definitivně uzavřenou soutěží. No není, no. Ale prostě... A že se dělá všechno pro to, aby se na tom složení těch extraligových úplně nic neměnilo. Rovná soutěž, ta baráž není, no. Každopádně se nedělá nic pro to, aby ten tým měl lepší možnosti, no. Je to opačně. Znovu nám někdo volá a to je dobrá zpráva. Hezký den. Dobrý den.
Asociace profesionálních klubů, to není jenom extraliga, to jsou i kluby šance lidi. Mají nějaký hlasovací právo a jsou toho účastní. Tak asi mají poloviční nevím, hlas. No to nevím teda. To, já nechci to posuzovat, ale mě spíš, já se vrátím k té reprezentaci. Mě spíš docela rozrušila zmínka pana Rulíka o tom, že zvažuje, jestli má smysl, aby hráči z finále playoff extraligy byli v reprezentaci. Vy jste neposlouchal první půl hodinku čisté hry? Ne, já jsem ji právě poslouchal, jenom chci říct tomu, že to je hrubě netaktický, hrubě špatný výrok pana Rulíka. To prostě je demotivující. Jako, když pan Petr Nedvěd řekne, že z Ameriky nevíme kohokoliv, třeba i z AHL, všechny, tak to prostě není dobrý výrok. Nezlobte se na mě, to je jako kdyby jim dal bianko šek, ať jsou jakýkoliv. Já vím, že on je sleduje celý rok, já nic, ale je to trošku dehonestace český extraligy za prvé. A já si myslím, že každý hráč, i když hraje finále playoff u nás, tak chce speciálně v Praze být v reprezentaci. A on jim ještě týden předtím, než to finále začne, řekne takovouhle věc, to se nezlobte, to je špatný. Děkujeme za váš příspěvek. No je to tak. Já přikivuju, mě to taky dneska zarazilo. Já jsem si taky, když jsem sem cestoval, tak jsem si to přečetl a přišlo mi to úplně právě divný a za mě tam pořád vadí to, že máte finalisty, máte tam nejlepší hráče v podstatě teda té sezony, protože se do toho finále dostali. Víme, že ať to je na straně Pardubic, ať to je na straně Třince nebo Sparty, uvidíme, jak to dopadne. A přesně říkám, musím prostě jim říct, že vás nevezmu. No tak jako teda za mě to je špatně, protože nejlepší hráči by tam měli být a není to žádný, že by měli být vyvětralý, nebo jak se říká, že psychicky unavený, že už nemají v sobě chuť vyhrávat. Teď přece to je mistrovství světa. Já si nepamatuju, že by se stalo někdy, že by trenér za naší doby, teď to zase bude znít divně, ale že by neřekl, já finalisty nechci, protože už si zahráli o finále, o titul. Mně to prostě přijde špatně a zavedli to za mě týmy, které jsou v Evropě, byly to Švédové, možná Finové, ale ti mají spoustu jiných hráčů, ne samozřejmě finalisty, ale mají třeba finále, mají třeba to, ale my takový hráče nemáme všude. Na druhou stranu si pamatuju, že třeba vždycky, když královal Ondřej Kratěna playoff, tak skoro nikdy na ten turnaj nejel, že prostě byl tak dobitý, že už ho ti trenéři nevzali po nějaké třeba dohodě. Petr Ton taky vlastně nejezdil a měl skvělá playoff, takže zase to není, že by si to Radim Rulík. Já neříkám, že jsi to vymyslel. Prostě. Já neříkám, že jsi to vymyslel. To není, že by to. On taky o tom mluvil, že to je věčné téma, že to je každou sezónu, že se to řeší, jestli vzít finalisty nebo ne, ale myslím si, že tohle to přinesli Finové Švédové tady to. Že prostě Švédové neberou finalisty a najednou my se tom zase zlídli. Jako. Ale já si nedokážu představit, že by dřívější dobách neřekli Jirkovi Dupitovi, hele, jsi už hotovej, ty už nepojedeš. Ty, jako. To je blbost úplná. Prostě. Martine, vzbuzuješ zájem posluchačů, tak znovu oslovíme jednoho z nich. Haló, haló. Dobrý den, slyšíme se. Ano, slyšíme se, povídejte. Tak, já bych měl dva dotazy na Martina Procházku. Jednou bych se, první otázka je, jestli ho taky někdo někdy v jeho historii, i tak, co se teďka děje, tak jestli ho taky někdo v jeho kariéře nebo po kariéře nelákal do nějaký obskurní politický strany. A druhá věc je, co říká na počínání svého vlastně spoluhráče z Nagana Vladimíra Růžičky v posledních hodinách. Tak to je oba dva dotazy. Mm-hmm. No, tak. Já si přiznám, že teda můžeme připomenout, Vladimír Růžička včera vyhlásil vlastně svoji kandidaturu do eurovoleb za stranu PRO. Takže teď se dal na politiku. No. Tak to jsem nikdo nechytl, tu informaci, to se omlouvám teda. To Martin Procházka a politika. To jsem nechytl. Teďka taky jsem po kariéře dostal jednu takovou. Dostal si laso ano, taky. A bylo to, myslím, že se to jmenovalo KDU ČSL. Ale to mi nějak nesedělo, takže jsem to nechal být. Tak hoši, já vám nevěřím.
Ne, já jsem se z toho nějak to zase. Tak se z toho vykroutil. No, a možná si dobře udělal, Martine. No, určitě jsem udělal dobře, protože si myslím, že to prostě není ta disciplína. Nám to tady zvoní, Petr Tomášek ukazuje na monitor a připomíná mi to, že nám znovu někdo volá, hezké dopoledne. No, ještě jsem to já, prosím vás, k tomu, k té repre. Tam přeci je potřeba rozlišovat, jestli ten hráč to chce hrát, jestli se na to ještě mentálně a fyzicky cítí po té dlouhé sezóně, anebo nechce. Každý, kdo se necítí, tak to jasně dopředu řekne, omluví se a třeba toho i lituje, ale nemůže. Ale nelze a priori prostě říct, že finalisti z extraligy už jsou... On to nemůže vědět přeci, jako to mně to připadá úplně špatný, jako když někdo vypadne z playoff z NHL a může být totálně vydindanej, ale prostě si chce spravit náladu, tak jede na mistrovství světa. Takový případy tu taky byly, to přeci není souměřitelný. Nezlobte se na mě, ale jako vyřazovat a priori nějaký hráče z reprezentace, obzvláště z domácího mistrovství, mně připadá neférový. Děkuju, hezký den. Pana to rozčílilo úplně. Já se na pána poskočil vůbec nezlobím. Jak říkám, nezlobte se na mě. Já se na něj vůbec nezlobím. A naopak s tím názorem velice souhlasím, protože přesně jak říkal, pak tady budeme brát kluky Senály, který tam hrají čtvrtou lajnu, chodí párkrát na led a budou říkat, je to hráč NHL, no a co jako. Ivan Hinka taky udělal úspěchy a měl tady spoustu hráčů z Evropy a právě jsem o nich zmiňoval. Měl tady Davida Moravce, měl tady Roman Čechmanka, měl tady další a další, když nechytal, tak pořád je měla mistrovství světa a neřešil to, jestli to je SNHL nebo ne, prostě věděl, že chce nějakou tým, že chce nějakýho golmana, chce nějakou osu týmu a bylo hotovo a neřešil, jestli je vyčpělej nebo nejvyčpělej, prostě ví o tom hráči, že ho dokáže motivovat na mistrovství světa a nedokážu si představit, že bych já řekl, mně se nechce jít na mistrovství světa. Odmítl jsi někdy ne. Národní tým? Nikdy? Ne. Nikdy? Ne. Ne. Bys řekl, já už nemůžu, jak řekl pan posluchač, vydindaný. Odmítli jsme jednou, když už jsme končili na kariéru na Kladně, nebo já jsem končil kariéru na Kladně a pan Adamčík byl v té době trenér národního týmu. My jsme vypadli, nedostali jsme se ani do playoff, jen tak jsme udrželi vlastně Kladno v extralize a on přišel s tím, že neví, jestli bychom jeli na mistrovství světa, ale že se musíme dva měsíce připravovat v kempu. Mm-hmm. Ale nemáš žádnou jistotu, Jistotu. Tak jsme o tom s panem Patorou mluvili, jestli jako teda to budeme osovat nebo ne a nakonec jsme se pak dohodli teda, že už asi nebudeme úplně takovým přínosem pro ten tým a protože on měl jinou představu, chtěl ty mladé hráče hodně jako jiným stylem hrát, tak jsme se rozhodli, že to nebudeme absolvovat, takže to byl jediný případ, kdy jsme řekli, že nepojedeme. Znovu někdo volá, my se rádi chlubíme tím, že jsme tu pro vás, dobrý den. Dobrý den, tady posluchač Marek, kdyby se radši pan Lulík radši pokusil vyjednat, aby tady mohl hrát za každou cenu ten David Pastrňák. To, jako kdyby řekl tomu Bostonu třeba, že si ho na 100% chce tady vzít, aby tady mohl hrát v Praze. Jo, no máte dobrý nápad, ale myslím si, že... Na to je malý pán Radim Rulík. Prosím? Na to je malý pán Radim Rulík. No, na to je malý pán Radim Rulík. Přesně tak, když už jsme tedy u Bostonu, víme, jak je na tom Pavel Zacha? Já nevím, jestli se to nějak posunulo, protože se často mluvilo o té absenci jeho snahy reprezentovat, jeho chuti reprezentovat, tak třeba prostě... letos v případě vyřazení Bostonu. Možná jsem naivní, podle mě Petr Nedvěd se zeptá Davida Pastrňáka, máme vzít i Zachu nebo ne? Myslíš si, že to bude konzultovat s Davidem Pastrňákem? Jednoznačně. Tak ten je s ním celý rok, ten ho musel poznat charakterově a ten musí říct, museli se o tom bavit, tak no přece se za celý rok musel... No si neumíš představit, že David Pastrňák řekne ne, toho určitě neberte. Doveru. To by se taky mohlo k Pavlu Zachovi rychle dostat. Ti dva by ne. mohli mít nějaký konflikt mezi sebou. Ne, tak Petr Nedvěd řekne, hele, odmít si nás pětkrát předtím. To ne, prostě podle mě aspoň poradní hlas Davida Pastrňáka by tam asi měl být. A ty, Martine, kdybys byl generálním manažerem národního týmu, oslovil bys Pavla Zachu, poté, co on už několikrát odmítl? No, je
No, protože zase nemáme my Češi v NHL tolik hokejistů, jasně, kteří by byli schopni relativně pravidelně bodovat, a Pavel Zacha za sebou určitě nemá špatnou sezonu. Tak je pravda, že on měl problémy s těma, když to řeknu, minulými trenérama. Teďka už si promluvili s Radě Nulíkem, co vím, když tam byl na té cestě oblídnout, takže si tam zřejmě nějaké věci řekli, zřejmě je připravený přijet. A já si spíš nemyslím, že by to mělo být tak, že by měl o tom rozhodovat spoluhráč, jestli pojede nebo nepojede. Prostě každý poradní hlas. Poradní, no já vím, no, ale tak jako jak říkáš, zeptám se Davida Pastrňáka, chceš ho, nechceš ho. Podle mě by to není dobře. Podle mě by to mělo být jasně daný Radim Rulík, prostě trenér hlavní, stojí za sestavou. On by měl přijít a říct, já chci tohle, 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 a tak přesto nejede vlak. A ne, že se jako poradní hlas, to už mi tam jako tak trošku zavání tím, že je, tak aby to někomu sedělo, nesedělo, no to není a bylo pro tebe důležité, koho jsi měl okolo sebe na srazu národního týmu? Jestli jsi třeba po očku sledoval tu nominaci a řekl jsi, no tak teď tam bude bezvadná parta, já prostě jedu, u toho nemůžu chybět. Já bych neřekl, že bych to sledoval, takže bych si řekl, hele, teď to tady není dobrá parta, takže nepojedu. Prostě to... já... My když jsme měli ty nominace, nebo když to toho, tak samozřejmě se to nějakým způsobem tvořilo, ale my jsme měli fakt tu osu týmu skoro podobnou. Tam to pořád bylo podobné, jsme těch 8 let byli v nějakým takovým týmu, že to tam se obměnilo pár křídel, pár obránců, ale jinak to bylo podobné, všechno stejný. Brankáři, že jo, občas se měli, ale jinak to bylo všechno stejný. A teď mi přijde, že ta nominace prostě je hodně zamíchaná právě tady tím vším okolo a ty osy týmu se hodně mění. Já myslím, že nevidíme, že by byly nějaký týmy podobný každou sezónu. Máme na lince dalšího posluchače, tak je to vaše? Marian, dobrý den. Já se omlouvám, že se ještě vracím k uzavření v podstatě extraligy. Já bych si chtěl zeptat, jestli to Martin Procházka nevnímá, že trošku se extraliga sama střílí do nohy, protože i s nástupem teďky vysílací práva vyšší, různý diskuzní pořady, spoustu fotbalů v televizi a tak dále. Tak v podstatě uzavřená extraliga 14 týmů, kteří tam budou v podstatě dalších 20 let, pokud někdo neskrachuje, tak jestli sama sobě jakoby ta extraliga neškodí a hokej potažmo sám sobě. Děkuji za odpověď. Díky. No my jsme o tom už mluvili, že bychom byli, nebo já bych byl pro to, aby ta barážová fáze byla úplně jiná, aby to tam bylo mnohem lepší pro ty kluby, který prostě si vyhrajou tu šance ligu, který, já bych byl i pro dva kluby, který by byly prostě z šance ligy, jako to bylo v těch dřívějších dobách. Nemyslím si, že by to nebylo atraktivní pro fanoušky, naopak bylo by to atraktivní pro fanoušky. A jak říkají všichni posluchači, nebo všichni říkají, že vlastně to je uzavřený, ono to tak totiž vypadá, že to je uzavřený, že opravdu ten klub nemá šanci se dostat nahoru jakýmkoliv způsobem. Žádný klub si v šance lize nemůže udělat, že by měl jeden rezervní klub na baráž, prostě to takový rozpočty nemají. A za mě to taky je špatně, takže já bych byl pro úplně jinak. Pojďme to nějak uzavřít. Martine, schyluje se v extralize k velkému superfinále Pardubice versus Sparta. No tak schyluje, je to 3-1 pro Spartu. Já vím, no, nechci ale ignorovat ten dnešní zápas a tu semifinálovou sérii určitě, mezi Spartu a Třincem. Určitě dneska strašně důležitý utkání pro Spartu, protože pokud to zvládne, tak je to přesně to vysněný finále, který se říkal. Mluvili jsme o tom před začátkem sezóny, že by to bylo fajn, kdyby bylo Sparta v finále, pořád to byly dva nejnabitější týmy. Já jsem totiž mluvil i s fanoušky, kteří třeba úplně nemilují Spartu, ale i oni říkali, to by vlastně byla paráda, kdyby si to Sparta rozdala s Pardubicemi, protože to by prostě bylo dokonalé vyvrcholení celé sezony. A potvrdilo by se to, co jsme říkali my v září, takže by to bylo i pro nás jako fajn. Ty jsi správně typoval? No ne, říkali jsme, že by to mohlo dojít, že by mohlo dojít k finále Sparta-Pardubice, protože to, pořád to byly týmy, který je nejvíc nabitý, nejvíc prostě posilování a takže by to bylo fajn, ale říkám, dnešní utkání za mě nejdůležitější v té sérii. Vlastně neodepisuji oceláře, přesně aby tak. Mi to někdo takzvaně neomlátil o hlavu, stále ještě není hotovo. Zvládne to tedy dnes Sparta? Bude záležet, jak to utkání se bude vyvíjet. Já jsem to říkal včera, pokud se Třinec dostane znova do dvoubrankového vedení, tak to Sparta bude mít doma těžký, ale Sparta ukázala, že prostě dokáže ty domácí zápasy vyhrávat. Dokáže prostě tu atmosféru využít. Bude jim chybět Michal Řepík. Třinci, nevíme, jak na tom bude Hrehorčák, když neříkám, že to je rozdílový hráč, ale mají tam Daniela Voženka, který se vrátil do sestavy. Viděli jsme, co předvedl v tom utkání teďka, kdy vyhráli. Je na ledě obrovsky zase vidět, takže já se těším na to, bude to vypjatá bitva a uvidíme. Proč, Petře, kroutíš hlavou? No, říkám si, já jsem byl na tom druhém semifinále v Praze a
tam Sparta dala první gól a pak Třinec předvedl tak skvělou druhou třetinu. Oni hrají, když chtějí, hrají parádní ofenzivní hokej, otočili to a pak se nám zase rozestavilo pět kůželů do středního pásma a to proto krutím hlavou, protože to je úplně o ničem ten hokej, ten sport umírá v tu chvíli, takže doufám, že dneska Třinec nedá první gól. Tak to na závěr připomeneme, to páté semifinále začne v 18 hodin a 30 minut. Radiožurnál Sport nabídne přímý přenos, kterého se zúčastní také Martin Procházka. Už v 18 hodin se Vsetín utká se Zlínem a domácí budou moci na Lapači slavit. Taková byla čistá hra Martina Procházky, tak ti děkujeme. Já taky děkuji. A zase za týden naslyšenou. Díky Petře Tomášku. Naslyšenou.